chceš uvést nějaký počet lajků třeba pro další díl. Já bych dal třeba jako, že ne 10 000, já vám nevěřím, tak 7 000 lajků. Tak 5 000. To si myslím, že dál. No tak jo, no tak dejte 6 000, ať nežeru. Budeš do té doby žrát? Ne. A nezapomeň zkontrolovat, jestli máš u mě odběr, jinak mamina nebude ani pít. El Primo! Takže vítám vás u dalšího videa z Brawl Stars. Co je? Zdravím vás, tady Petráček, a vítám vás u dalšího videa z... To nejde ale. Zdravím vás! Takový ten efekt, jako ty můžeš mluvit a přesto něco je slyšet, jo? Dobře. Zdravím vás! Tady Petráček a vítám vás u dalšího videa z Brawl Stars a dneska tu máme... A dneska tu máme speciální video, protože už je to víc jak rok, co jsem s maminou natáčel Clash Royale. Učím maminu hrát Clash Royale, jestli si vzpomínáte někteří z vás. Takže nastupuje nová éra, budeme učit maminu hrát Brawl Stars a ještě bych ji tady mohl přivítat, že jo? Párek, párek, lidičky. One eternity later. Co mě zase chce ten kluk učit? Stejně jsem tvrdá na palici, tak je to jedno. To stejně zase nepochopím. No. Každý ví, že nikdo nic nenaučí, ale jde o tu prdel, že jo? To máš pravdu, že se nic nenaučí. Miláč. Aspoň, že to přiznáš. Excuse me, what the fuck? Dobře, můžeme už začít? Ano, můžeme, já jsem připravená, vždy připraven. Dámy a pánové, máme tady Brawl Stars. To je co? Ježiš, to bude zase fakt učení, tyjo, vysvětlování, co a jak. Pěkný konáček. Jo, to je víceméně základní postava, kterou ze začátku hry získáš. Je tu celkem 24 postav, jo, a já jich mám 17 zatím, oni se ještě odemykají. Každá má zase svoji, jakože, raritu. Seš ty tohle? Ne, to nejsem já. No to ale seš si podobnej. No. Spíš je teď podobnej tobě. Ne. Ne. No pravda, on je hubenej. No. It was at this moment he knew. He fucked up. Nešahej na mě. Každá má tady tedy tu svoji raritu, to znamená, tady ta je lepší než tamta. Jedna je common, druhá je lepší common, pak je tady ta zelená, ta je o něco lepší zase. Červená je mythic, to je skoro nejlepší a pak jsou tu i ty žlutý, ty, které nemám, to jsou legendární, jsou tři a ještě jsem je zatím nezískal. No a s těma postavičkama se tady samozřejmě hraje, jsou tu různé eventy, třeba gangrab, tam jsou 3 versus 3, můžeš hrát tady s dvouma kámošema, stejně nebo s random týpkama po celém světě. Proti dalším třem uprostřed se vynořují gemy z povrchu, musíš ty gemy sbírat a váš tým musí držet celkově 10 gemů udržet, jo? Oni se tam postupně jako naskládají, může jich být tam klidně 20, jo? Jaký tým udrží 10 gemů po dobu 15 sekund, tak vyhrává. Všichni proti všem. Víš to, ne? Já tě poslouchám takhle a druhý mi to vylítne a nevím o ničem. To tě naprosto chápu. Já si myslím, že nejjednodušší zatím teď pro tebe bude s Olo Shaudan, což si tady zvolí. A teď, jaká postava? Jakou budeš chtít postavu? Krásná. A to je chytrý. Tady ve hře. Každá samozřejmě postava se vždycky vylepšuje. To jsem já. No, je to v píči. Vybrala jsi si Jessie, tak když vystřelí, střelí takovou elektrickou kouli, někoho zasáhne a pokud zasáhne, tak ta dělová elektrická koule letí dál na jinýho. Pokud zasáhneš. Jo, takže já nezasáhnu, takže se rozpíjí. Ano, ale jestli dneska vyhrajeme. Pfff.
stop it. Please. Já jsem ještě učil před videem, jenom trošičku jenom tak řekl co a jak. Já už si z toho nic nepamatuju, tak se ničemu nedivte. Teď vysvětleno, jo? Teď stačí už dát jenom play a hraješ. Tak si to vezmi takhle pěkně do ruky ten mobil. Říkal jsem, ano, tady tím joystickem budeš chodit, že jo? Fyziku určitě pochopíš a tady tím střílíš. A běž doprava, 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 dolů. Co? Ano, takhle doprava, dolů běž. A stačí, když jenom klikneš, on to automaticky zamíří, jo, když jenom budeš klikat. Rozbij ty truhly, jo? Ty musíš sbírat, aby si byla silnější. A kam jdeš? Musíš jít těm truhlám blíž, abys to pak sebrala ty truhly. Proč jdeš dolů? Běž nahoru. Ano. Seber ty truhly, jo? Takhle do nich střílej. A nechoď do té zóny, ta tě zabije. Nesmíš do té zóny, musíš, tady tím chodíš. Aha, už já když pracuju s jednou rukou, tak nemůžu pracovat s druhou. Takhle ti to řeknu, jeden joystick je na pohybování se, to nejsi ty, prosím čo, to nejsi ty, jo, to je jiný hráč, sleduj. Skončila si 9/10. To je dobrý, tak ještě nejsem 10. Vlevo máš na chození, pravo máš na střílení. Jo. Pokud s tím střílecím budeš tahat, tak uvidíš bílou čáru a ta bílá čára znamená, že zaměřuješ na něco, co chceš. Pokud jenom na to ťukneš, tak se ti zamíří na nejbližší věc, která se dá zničit. No, ťukej. Vidíš, jak ta koule letí pak ještě na něho, ale ona ho netrefí, že jo? Ale musíš chodit a seber ten gem už jsem ti taky říkal, když vezmeš ten gem, budeš silnější, budeš mít větší jako pěsti, jak bych to řekl. A tady ta tě zabila, protože ona je dobrá na blízko. No, tak náj. Já mám levý obě ruce. Zase? Ja, ano! I když prohrál minus 1000 pohárků, tak prostě budeš hrát, dokud to nevyhráš. Já ti budu pomáhat, jo? Ne, nechci pomáhat. Vím, že je to těžký, ale už jsem ti to říkal dvakrát. Tady máš truhlu, tak běž dolů. Logicky musíš táhnout dolů a běž dolů a běž k ní. Stačí jenom mačkat. Ano, vidíš to? Vidíš to, jak ji rozbíjíš? Ještě tam má půlku života ta truhla. Přesně tak. No a vezmi, musíš přejít přes ten gem. Modrý je na chození. Střílej, už ti tam jde tady ten týpek, no. Ano, pojď, ještě toho musíš dát. Toho musíš dát. Měl málo života. Ještě pod těmi životy máš takový tři čárky, který se ti nabíjí a to jsou tvoje střely. Jo, musíš vždycky pak počkat. Já jsem 10. Ano, 10. Hlavně, že to zapínáš do kola, no. A jestli mi to bude tak... Že mi to budeš takhle prohlédávat, to už je věci nás, co? Zrovna žádnou druhu nemáš, tak ji musíš nějakou najít tamhle nahoře. Ale proč střílíš, když ti to nic nedělá, nemůžeš rozbít zdi nebo něco. Tady máš nahoře truhlu, takže obejdi tu zeď, protože přes zeď asi logicky nemůžeš. Takhle si teď mířila, stačí teď jenom ťukat. Lepší je, když pak jdou hráči a na ně míříš. A bacha, Leon, to je legendární, jo? Jak jsem ti říkal, jeden ze tří. A nesmíš zase stát, teď chodíš do zdi. Okay. Ne. Tohle to není moje věc. Moje parketa. Nechci. Ale koukej, dáme si takhle ruce. Ty tuhle, já tuhle, jo? Ne, takže ty budeš chodit a já jako budu střílet, jo? To no. Bude asi lepší. Běž na tu Česku, já budu tak, vidíš? No a stůj, stačí, když budeš stát teď. To znamená, že pustíš ten jo a proč jdeš doprava, proč jdeš po těch čestech, drž se u nich. Tak a teď tě seber, musíš přes ně přejít. Tím je sebereš, vidíš? A máme už dva. Tak a teď běž dolů. Napravo je dynamite, ten hází dynamity i přes zeď, jo? Takže bacha. Okay. Si chcípnul stejně, tak co? Tak a dost. My jsme taky skočili i 10. No teď to je pěkný místo, ne? Aspoň, že jsme top 10. Že nejsme 11. Tak a teď budu... No to se upřímně divím. Tak jo, koukej, jo. Bílá znamená, že mířím. A jak jsem ti říkal, ty elektrické koule, když se odrazí od jedné věci, tak jdou na další nejbližší. Jo, a třeba vidíš, jaký má dosah ta bílá čára? To je její dosah, kam ta dělová koule dolítne, jo. To znamená, že nemusím chodit až k němu, protože mi stačí z dálky, jo, takhle. Zabije. Co se děje s Wi-Finou? Já ti dám s Wi-Finou. No teď se mi to seklo, to si viděla. Já ti dám seklo, máš levý ruce. Aha, jo, mamina odplata, dobře. Maminová odplata, to beru, chápu. Ty na mě říkáš, že tohle sto a sami máš levý. No, chcípl, no. Ale aspoň jsem skončil 8. a ty mě tady vůbec nepodporuješ. No, 8. Kolikrát už si to hrál? Já to hraju poprvé v životě. Stejně jsem tvrdá na palici. Tady tu postavu jsem dlouho nehrál, to je pravda. Ale tuhle z tu horu myslím. Každý den si ji občas zahraju. No, vidíš to a skončil si 8. Ale! Tak koukej, jak teď s Jessie vyhraju. Pak mám vyhrát.
Koukej se radši a uč se, že nás sedu. A dej mu nadržku. Jo, a tady to je robot, který se spawnuje a jde vždycky proti všem. Dej mu nadržku, dej, stejně tě dostane, dostane tě. Ty jo, stejně nezabiješ. Jo, má. A byl samý první. You are první. A? Gratuluju, husin. Tak a teď udělej to samý ty. Já to neumím, tak já to zkusím. Počkej, načítaj se hráči. Buď ticha. Levým chodíš, to střílíš. Ano, a nahoru. Tam máš dvě a střílej. Kam jdeš, musíš si hlídat to chození prostě. Stačí se jenom pohybovat a střílet. No, a teď běž pro ty gamy, nemůžeš tam zase jen stát. Nemáš co střílet. Ježišmarja, já jsem umřela. Musíš umět chodit, musíš umět střílet, ale taky musíš umět přemýšlet, kam půjdeš. Potřebuješ nějakou taktiku do té své kebulky. Jo. A pak se třeba stane, že dáš i ten kill. Já nerada zabijím. Myslím si, že nakonec videa ti udělám ještě aspoň takovou radost, aby se neřeklo. Půjdeme do obchodu a tady kup ten megabox. Za 60 gilů mám na to ve hře. Za každou hru dostávám takzvané tokeny a když těch tokenů je 100, tak můžu otevřít třeba takovou truhu. Já vím, že je to jiná truhla, nechci to tu víc vysvětlovat. No a klikej, je to úplně stejný jako v té minulé hře, jestli si to notuješ. Stali jsme 14 pointů na Bula, Boa to, což je lukostřelec. To už mi dali. Teď jsme dostali, na tu Jessie, co si hrála a ten Brock, který tě teď naposled i zabil. Karla, jedenkrát tiket, třikrát gem. Klidně si kup ještě tady další dva. Tady. Nemusíš mi do toho mobilu třískat. Penny. Gold. Čtyřikrát tikety a to je všechno. Tak si ještě. Tak poslední ti dovolím, ale víc už ne. Tam jde dobře. Od srdce pointu na poka. Penny opět. Bro. On se ani pomalu dotýkat, jak mi to jde krásně. Barley 39krát a poslední. Daryl 46krát. 3krát a 8krát gen. To mi šlo perfektně, to jsem na prvním místě. Veď? Tak jo. A přestaň už. Co to se dělá na maminku? Co? Chceš uvést nějaký počet lajků třeba pro další díl? Já bych dal třeba jakože, ne 10 000, já vám nevěřím, tak 7 000 lajků. Tak 5 000. To si myslím, že dál. No tak jo, no tak dejte 6 000, ať nežeru. Budeš do té doby žrát? Ne. Takže 6 lidí. 6 lidí. 6 000 lajků pro tadyto video a v blízké době možná bude další video z Brawl Stars. Společně s maminou. A taky určitě očekávejte jeden speciální balík, vlastně více balíků a jeden z nich bude právě speciální. Taky snad v blízké době uvidíme se. I tam. A taky si počkají na FPS Rades video. Co to je? Nic pro tebe. To je pro tebe, je to už stará Čína. Aha. Jako to si chtěl říct, že jsem stará? Petrášek se s váma loučí a říká zdar. Páne! Na hajzlu jeden. Ty, já když jí řeknu, že mi je 18, tak se vždycky strašně zasměje. Mami, mě je už 18, jsem dospělej.